Tak tohle je pro všechny, kteří mají snad ten pocit, že nejsou dost dobří, že jejich snaha nemá smysl, že tamten nebo tamhle tento dokáže o hodně líp. Víte co, já bych vám teď rád něco pověděl. Berte to jako doporučení nebo tak něco. Tak pojď! Plachuju obličej a oblíkám se ven. Duchu přemítám si, co budu muset dělat. Na koho se usmívat? A před kým se radši? Dělám to už strašně dlouho a už mě to vážně deptá. Nenávidím všechny, co se mě na něco zeptají. Či bych ležel doma a nedělal nic. Jenže všichni po mně chtějí, abych makal stále víc. Ale já už takhle dál prostě nechci. Potřebuju pomoc, Bože, dej mi nějakou lekci. Potřebuju naději, že vydrží mi zdraví. Že se jednou budu živit tím, co mě baví. Ale já na to asi prostě nemám. Cože? Já to asi nikdy nedám. Cože? Svoji duši asi ďáblu prodám. Cože? Pomocnou ruku ti podám. Ježiši Kriste, on snad chce, abych četl. No, tak se na to podíváme. Osobní značka, jaká značka? Moment, to znám. Něco na tom asi bude. Takže úsměv, kamera, klapka, akce. Tak pojď! Zaujala tě knížka z videa?